Krásný den, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u nového videa, u nového vlogu. Uvidíme, co z tohohle vlogu zase bude, jestli bude zase více takové otázkové nebo zase tvořivé, povídací, nevím, necháme se asi překvapit. Já jsem teď přijela z práce domů, venku je strašný horko, je to šílený. Měli jsme včera to vystoupení, které se moc povedlo, takže teď přetahuju tady video, abych ho mohla dětem ještě nahrát, protože vlastně včera už jsem to nestihla a dneska zatím taky ne. Ráno jsem stříhala vlog, byli jsme na nákupu, motala jsem a ještě teď půjdu motat ještě dvě klubka. Dělám viskózový, vlastně je úplně stejný jako to, co jste viděli v minulém videu. Jediný rozdíl v tom je, že je v něm viskóza, ale může se zdát, že vypadá fakt úplně, ale úplně jinak, což je normální, protože čím víc nítek máte, tím se různě jako schovávají a tak pěkně se to někdy třeba ani nevybarví a schovává to třeba ty barvičky různě pod sebe, proto když mám namotaný třeba 10 stejných klubiček, nikdy jich 10 nebude stejných. No a já teďkom teda ještě nahraju to video a my jsme dneska ve školce s dětma si hráli a batikovali jsme trika. Chtěla bych vám tady hodit jenom takový tip, jak batikovat, když třeba asi chcete s dětmi něco vyrobit, protože my jsme teďkom přemýšleli, co udělat pro předškoláky, protože oni teďkom pár let měli objednanou paní s létajícíma barvama, má takový velikánský kruh, má textilní tekuté barvy. A děti si to tam vlastně nanesou, ten kruh roztočí a vytvořím to takovou pěknou mandalu. Takže to si dělali právě děti loni a potom i než ještě jsem tam nastoupila, to prý měli. A já jsem kolegyňce říkala, že bychom mohli zkusit trička nabatikovat, že mám doma barvy, že koupím trika, zkusíme to na jednom, jestli to půjde, jestli to bude fungovat a podle toho se rozhodneme dál. Já jsem totiž dříve klubička i barvila, kdo mě zná úplně z nějakého začátku, řekla bych možná tak 7 roků zpátky to bude, no ještě jsem chodila tenkrát na základku, takže tak 7 roků zpátky to bude určitě, a si myslím, no tak nějak to bude vycházet, to byl přelom základky střední, že jsem pak byla nějak na praxích, jak jsem barvila, takže tak možná 5, 6, 7 let, tak nějak. A použila jsem právě barvy Iberia a nevěděla jsem, jestli ještě budou fungovat, protože už mám docela dost dlouho a vždycky jsem se schovávala na různé příležitosti. A kdybyste chtěli jednoduchý návod, tak vám ho takhle jako popíšu. Koupíte si ty barvičky, ty Iberiam existují ve dvou verzích. Já jsem měla úplně obyčejný, takže jsem neměla žádný speciální za studena, ale normálně je tam návod v pračce nebo v hrnci. Každopádně koupila jsem dětem v Pepku obyčejný bílý trička. Je takový typ, měli je tam, ale pak minule už jsem sešla a už ne tam zase neměli, takže je těžko říct, jak moc sezónní, nesezónní zboží to pro ně je. A udělali jsme to tak, musí se to tak udělat, že se prvně to triko namočí, vyždímáte ho, aby zůstalo vlhký, aby nezačalo v mikrovlnce hořet. To je bod číslo 1. A bod číslo 2 je, že já jsem zagumičkovala, vždycky jsem takhle jako vzala látku a tenhle kousek jsme zagumičkovali, takže toho vznikly takové cancourky, ale nemusíte to dělat, ale je to moc pěkný a udělá to právě takové ty květy, takový ty mandaly, nebo jak to mám nazvat. Takže to jsme udělali na různých místech a někomu jsme to třeba udělali jakože jednou a pak jsme ještě přivzali jakože po druhý, tak jsme to tak různě vyzkoušeli. No a pak už si děti ukazovali barvy, jaké chtějí. Já jsem teda sypala, měla jsem teda na sobě rukavice, aby jsme to fakt neměli jako všude a nechtěla jsem, aby se něco stalo, takže jsem to sypala já, oni mi ukazovali, kam to mám nasypat a vlastně potom jsem to do té látky trošku zatlačila, dávala jsem tu barvu jenom z jedné strany a i z druhé, je to moc krásné. Pěkně to vlastně propilo. A těch barev jsem to nedávala moc, prostě fakt jsem to jenom takhle sypla a stačilo to. Zabalila jsem to do sebe, většinou když třeba měli žlutou, tak jsem se snažila tu žlutou nechat nahoře, aby nechytla hnedka tu tmavou barvu nějakou na sebe a dala jsem to do mikrotenového sáčku, ten jsem jenom takhle přehla, vlastně nikde jsem ho nezavazovala nic a dala jsem to do mikrovlnky na nejvyšší výkon a měli jsme to tam 4 minuty, ten sáček se krásně nafouklo a jak se to nafouklo, dala jsem to do vody, ve vodě jsem měla asi 1 deci tak jako octu, takže prvně jsem to smočila v tom octu, jak to bylo horký i s tím sáčkem, vyklopila jsem to z toho sáčku. Nechala jsem to tam vlastně chvilinku položený, to začalo pouštět, takže ty bílé místa, protože ty gumičky popraskaly, se trošičku napustily takovým jemným odstínkem nějaké barvy. A pak už jsem to vymáchala, vždycky jsem tu vodu velila a dala jsem si čistou, to jsem dělala asi 6x. No a usušili jsme to a pak jsem tam napsala nápis. Tady vám někde zkusím hodit nějakou přehlídku fotek. A dostanu to příští týden vlastně na rozloučení 30. takže to máme takhle připravené. Ještě jsem to dneska teďkom žehlila odpoledne v
práci a napsala jsem jim tam právě MŠD 2023 a mají to takhle jako připravený. Byli nadšení, moc jim to líbilo, za což jsem hrozně ráda. A ostatní děti právě chodili, paní učitelko, my chceme taky. Takže jsem si říkala, že to někdy určitě zopakujem a kolegyně byla nadšená a říkala, že moc děkuje za fajn nápad, takže to jsem ráda. Tak já mám dneska právě pátek, venku už je nádherných 28 stupňů a to je teprve 9:30. Takže jsem se zvědavá, jak to přežijem, já mám na sobě úplně obyčejný šaty, protože v ničem jiném už fungovat neumím. Tyhle jsou z viskózy, nešila jsem si je, ty jsem si kdysi mě mamka koupila, mám je snad 6 let a jsou pořád strašně nádherný a dají se jako fakt krásně nosit, takže já jsem z nich nadšená. A jinak jsem teďko motala, ale to jsem vám nestihla ukázat, ráno jsem teda chvilku pracovala na žirafě, takže si myslím, že během zítřka nebo během víkendu bych ji mohla snad mít hotovou. No a pořád jsem se tak nějak chystala vám odpovědět na nějaký váš další dotaz, ale ještě jsem se k tomu nedostala, ale teď potřebuju fičet do práce, tak vám asi něco povyprávím večer. Mám tam dva dotazy, na které bych ještě mohla odpovědět, plus vám určitě ukážu, jak vypadá ta žirafka a pak si ji určitě sešijem, protože si myslím, že ji budu sešívat zítra ráno, protože si myslím, že opět budu zase brzy vzhůru. A jinak slibovali na dnešek bouřky a žádné bouřky zatím neprobíhají, takže to je docela blbý, čekala jsem, že se trošku ochladí a v noci bylo dneska 22 stupňů, takže to ani nebylo v ničem nějak lepší, takže těsto mi kynulo v lednici. To teď využívám hodně, že ho večer jak kdyby zadělám a potom ho právě nechám v ledničce, takže to je teď takový plán, co takhle dělám a kyne tam pěkně bude kynout do zítřka. Tak já jsem teďko už přijela domů z práce, jsem tady už nějakou dobu, volali jsme Frantové babičce, protože má dneska svátek a já jsem teďko každý den pravidelně chodila do schránky, protože očekávám nějaké balíčky a očekávám jednu moc pěknou věc od jedné tvořilky, ale to se zatím asi nechám pro sebe a pak bych se s vámi podělila, až ta situace nastane. A po dlouhé době, minimálně tak asi po 2 letech, no tak nějak to asi bude, jsem objednávala něco z Číny, respektive tohle konkrétně je z Jumu, právě ho propagovala Krampolínka několikrát na svém kanále a říkala jsem si, to teda vyzkouším, bylo tam právě napsané, že je to bez cla a že to nepodléhá celnímu řízení, že to právě tak jako zařizují, takže jsem si říkala, že to zkusím objednat. Objednala jsem si tam očička, vzala jsem si tady ty 6 mm, protože mě teď došly, už nějakou dobu je právě nemám a minule jsem pro ně byla právě ve 100 klase a tam vycházely 5 párů, takže 10 kusů vycházelo na nějakých, myslím, 50 korun. A tady mám teď 100 kusů, 50 párů a mělo by to být, stálo to myslím nějakých 70 korun, ne 80, takže to je fajn a mám je takhle jako do zásoby. Tak jsem chtěla dát jenom takový tip, ale četla jsem si teda ještě jednou, jak to a tady s tím je, protože já jsem dřív na AliExpressu objednávala hrozně dlouho a teď jsem měla na AliExpressu právě strach něco objednávat, protože abych se přiznala, nechtěla jsem mi řešit nějaké celní řízení a bála jsem se toho, takže jsem si to ještě jednou nastudovala, protože za startu, když to začalo, v tom byly hrozné zmatky.
A zjistila jsem, že vlastně, když je to zboží sečtený, že tam zaplatíte VAT, nebo to, nebolí to DPH, tak je to jako v pohodě a vlastně neprochází to už tím celním řízením, že jenom zaplatíte to do DPH. A ty balíčky, třeba konkrétně tady ten šel z Číny, ale udělali centrálu v Belgii, takže tím pádem to šlo z Evropy a nebyl s tím problém. Takže jsem teď zkoušila objednat ještě na Jumu, jsem kromě tohohle vzala ještě takové připletové copánky do vlasů, protože jsem už je chtěla vyzkoušet hrozně dlouho, už před několika lety, já si často pletu copky, když teď jsem docela dlouho neměla, ale říkala jsem, že bych tam chtěla zkusit připlést ten barevný nějaký prvek, třeba na léto, jo, když budeme u moře, nebo takovou srandičku, tak to jsem si objednala, pak jsem si na AliExpressu, právě, že jsem si říkala, že vyzkouším ten AliExpress, tak jsem si tam objednala knoflíky, které mi došly, vždycky jsem si tam kupovala právě na medvídka Pinu. Už minule mě tady chyběly nějaké barvy, takže jsem si tam zase vzala nějaké a uvidíme, kdy to přijde. Nejspíš to přijde, až odjedeme, protože jediná nevýhoda na AliExpressu je ta, že tam mají docela delší dobu doručení. Tady se mi právě zdal, že jsem to objednávala 3 týdny zpátky asi a přišlo to hnedka. A ještě to přišlo o týden dřív, než psali, mělo to přijít 4. a dneska je 23., takže ani o týden na něco vlastně. A na AliExpressu tam mají, teď jak jsem objednávala včera, myslím, ty knoflíky, tak tam mají dodání snad až někdy v srpnu, takže za... Ale možná se mi to spíš zdá tím, že už je konec měsíce a tam na tom Jumu jsem to objednávala na startu, tak uvidíme, určitě vám dám vědět. A... necháme se překvapit, jak to vyjde. A já jsem teda dneska motala ještě klubičku, ukážu vám. Motala jsem trošku tady tuhle takovou divočinu. Je to klubko, kterým vlastně celým tím klubičkem prochází černá nitka. Jakože vám ho jít takhle ze spod. Začíná to takovou béžovou, právě z béžové to jde do oranžových, z oranžových do zelený a do hnědý. Hodně jsem u něho váhala, jestli ho mám motat. A pak jsem si říkala, že jo, že ho udělám. A nejspíš bude teda zase taky do srpna. Já jsem ho totiž původně zkoušela ještě tady v téhle variantě. Ale ukážu vám hnedka, původně to teda bylo, že celým klubkem prochází taková výrazná oranžová a krom toho tam byla růžová, já vám to ukážu ze spod a mně se ta kombinace té růžové s těma oranžovýma prostě vůbec nelíbila takhle. Takže jsem tohle klubičko vyřadila a nemotám ho a buď ho schovám někomu na dáreček nebo ho schovám třeba do soutěže. Ne, že by se mi to jako úplně nelíbilo, ale asi se mi to úplně k sobě jako nehodí, takže jsem se proto takhle rozhodla. Jinak balíky jsou teď na cestě s materiálem na další kolekci, takže to je fajn. A mám tady ještě kopu různých klubiček, teda zbytků těch konů, ne klubiček, ale konů, takže domotám tady tenhle druh a určitě půjdu ještě do dalších a nejspíš to udělám, takže teda teď v červenci půjde 6 druhů a v srpnu pak půjde ten zbytek a nechám si takhle volný prostor, takový volný léto, že si to namotám na měsíc dopředu. Ale ono to úplně jako volno nebude, protože já si to budu muset pak předmotat na to září, aby jsme mohli být tak nějak jako u našich potom i a u Frantovy rodiny a tak, takže a to tam nějak budu muset prostě nachystat a vymyslet. Takže to je fajn a já už se těším, až odjedem, protože už jsem v posledních dnech docela vypnutá a musím říct, že jsem hodně unavená, taková už fakt jako strhaná. A asi je to i tím, že teď toho na mě je moc, že v té práci jsme teď dodělávali věci, měli jsme besídku a já jsem tam předtím měla tu Anetku na prax, takže té práce bylo jako trošičku víc než normálně. A přiznám se, že se mi jako plete hrozně jazyk v poslední době, jak přijdu, tak mluvím úplné blbosti. A jsem ráda, že s váma tady takhle jako můžu přemýšlet, anebo se to třeba vystřihne, protože to se mi taky minule stalo, takže je to takový zajímavý, no. A kdybyste měli nějaký dotaz ještě k tomu objednávání nebo nějakým klubičkům, klidně se zeptejte. Vy už to nejspíš toto video totiž vidíte dávno po vkladu, co už byl pro červenec a tím pádem jako máte tam nějaké zpoždění, že jo, takže klidně můžete psát, jestli se vám klubička líbily i naživo, nebo jestli jste něco stihli, nestihli. Já si to ráda přečtu a ráda vám potom určitě odpovím. Tak, takhle krásně mi do kinu chleba v lednici, byl tam teďkom 24 hodin, protože já mám teďkom sobotu něco malinko po 5. hodině ráno a půjdu ho dát péct, už se mi rozehřívá trouba a myslím si, že nám krásně na snídaní i vychladne. Tak a já mám všechny části na žiravku připraveny, takže můžu jít sešívat, ještě skočím zkontrolovat chleba a doufám, že budu mít brzy hotovo.
Tak u nás právě probíhá rychlá změna plánu, takže otázky necháme asi na příště. A my jsme se rozhodli, že vyrazíme do Ostravy, vyrazíme za Frantovou mamkou, tetou, sestřenicí, jedou tam na nákupy, takže my pojedeme za něma, taky něco nakoupíme a že večer něco ugrilujeme. Takže beru chlebík sebou a zbaštíme ho dneska u grilovačky a nakonec se změnily plány, takže tam teda asi zůstaneme a i přespíme. Takže tím pádem nemám už moc času a půjdeme se nachystat. Zbalíme pár švestek a vyrazíme. Původně jsme totiž chtěli na výlet na Dolní Moravu, na jejich stezku v Oblacích, jak je tam i ten most. Ten Skywalk se to myslím jmenuje, ale když jsme otevřeli ceník a zjistili jsme, že by nás to při cestě lanovkou jednou nahoru vyšlo na 1999 korun, myslím, tak jsme si to rozmysleli a hledali jsme náhradní plán, protože jako 2000 za to, že si zajdem na stezku a na most nám přijde docela dost, takže jsme se rozhodli, že teda to zvážíme a vyměníme názor do Ostravy, to máme stejně hodinku, tam bychom jeli myslím hodinku a půl, takže vzdálenostně jedem zhruba asi stejně, když bychom měli na tu Dolní Moravu, tak jsme měli v plánu, že bychom skočili právě do Polska, takže to se tak jako trošku mění, ale nevadí, aspoň si dokoupíme věci, co potřebujeme na Dovču, máme tam nějaké resty, co se týká kraťasů a já bych chtěla ještě nějaký šaty, takže to se aspoň seženeme a myslím si, že to bude i tak fajn. Odpoledne tak vás zkusím vzít třeba sebou a uvidím, jestli vám něco třeba ponatočím nebo ne. A případně se prostě nějak potom potkáme zase později. Tak já se jdu zbalit, nachystat, převlíknout. Je dneska docela i zima, mám tady i mikinu. Jak fouká ten chladnější vítr a na jednou místo jako 30 stupňů je tam venku teďkom zhruba nějakých 20, tak je mi fakt až docela jako chladno, tak je to taková sranda. Jak stačí málo a hnedka se to změní. Tak já mám teďkom právě 8:30 večer. Já už jsem teda přišla z grilovačky domů, chlebík se moc povedl, což mě potěšilo, všem chutnal, takže za to jsem hrozně ráda a já už tady sedím u Franty v bývalém pokojičku, vidíte, už prostě není to takový ten pubertálský pokoj, ale zůstaly tady v podstatě hračky pro vlastně neteře, synovce, kteří tady jako chodí. A já teda půjdu nachystat spaní, vždycky spíme tady na zemi, máme tady madrace na posteli, ale postel je malá, vlastně my když jsme se poznali, tak jsme byli schopni spát na tady té jeho posteli pro jednoho, nemá vůbec širokou. A doteď vlastně ani jeden z nás nechápe, jak jsme to dokázali na tom spát, takže to jsme takhle, tady musím teda nachystat, prostě dát sprchu, já už jsem hrozně unavená.
Chtěla bych si jít lehnout, opravdu to byl docela dneska hodně náročný den a mám takový pocit, že už si prostě potřebuji odpočinout. Oni tam ještě zůstali u Frantovy babičky, takže oni přijdou za chvilinku. A jinak já jsem si teda, a musím říct, v obchodě teda koupila i nějaké ty šaty, což mě hrozně těšilo. Nakonec jsem odešla se třema, ale nemám je teďkom tady, ukážu vám je potom, až přijedu domů, pojedem tam zítra ráno, takže se určitě na to spolu podíváme. Musím říct, že měli moc pěkné kousky, hodně z nich jsem si zkoušela, hodně z nich jsem měla dobré naděje, ale úplně se mi třeba nezdály, nebo potom ve výsledku vypadaly fakt strašně. Ne všechno jsem teda stihla natáčet, protože přece jenom úplně ne, mě, vždycky mě to napadlo. Vyzkoušela jsem z toho fakt hodně, musím říct, že letos mají ty obchody hodně dobře zásobeny. A nejvíc se mi asi hodně jakoby naděje jsem vkládala do CAčka, protože tam jsem si většinou vždycky vybrala a z CAčka jsem si odnesla takové ty černé, hodně volné šaty s kapsama, tak ty jsem si s tama odnesla, hodně jsem tam váhala nad těma světlé zelenkavýma s puntíkama, jenže mě se furt zdálo, že jsem je měla přes prsa a hodně utažený, ať už jsem zkusila jako menší nebo větší velikost, a když jsem zvedala ruce, tak pořád mě to tady jako přes ramena táhlo a zase když jsem šla furt do větší a větší, tak zase to bylo hodně volný. Takže jsem si nechala jako v rezervě, kdyby náhodou jsem nikde nesehnala nějaké další. Ale sehnala jsem a musím říct, že nádherný výběr měli v Gateu. Tam jsem toho vyzkoušela asi úplně nejvíc, ale odešla jsem nakonec, myslím, s jedněma a s takovýma růžovýma, ale nevím, jestli se mi natáčela, pak vám je ukážu, až přijedem. A v Gateu, ale musím, že toho měli fakt hodně, tam jsem vkládala hodně naději, ale když měli třeba takové křížení na prsa, tak tady vznikala hrozně taková díra a já nemám ráda velký výstřih. A ten velký výstřih měli i ty první šaty, mně se hrozně líbily, ale hrozně mě vadí, že mi lezou prostě prsa ven a nemám to ráda. Abych se přiznala, tak prostě nepřijde mi to ani vhodný jako k mojí práci. Já ty šaty plánuju nosit i jako do práce za dětma, takže mi nepřijde úplně jako vhodný a dělaný na to, abych jako nosila prostě, když chodí rodiče a vůbec jako ty děti, proč by mi měli koukat na prsa, že jo. Takže to jsem teda jako nezvolila a úplně nemám jako kam jinam vynosit jako šaty. Takže to jsem se rozhodla, že si je brát jakoby nebudu a myslím, že jsem dobře udělala, pak jsem teda narazila právě v tom Gateu na ty jedny s těma kříženýma a ty vypadaly taky docela fajn. Jsem měla takový jedny kytkovaný, ale nakonec jsem je tam taky nechala, protože byť už byly jako fajn, tak zase se mi zdálo, že se to tady furt rozevírá a byla mi tam jako vidět na podprsenku. No nevím, nebyla jsem z nich úplně nadšená, takže ale jsem jako spokojená, Franta si šel pro kraťase, tak to jsem taky ráda, že jsme zařídili. Byli jsme v IKEA, tam jsme koupili jeho babi nové chňapky, protože ona hodně peče a má teďkom děravé chňapky, tak mě napadlo, že jsem mi s tím vlastně minule svěřovala a prý ještě nikdo nový nekoupil, tak měla radost, tak jsem byla taky moc ráda, že jí to potěšilo. No a to byl to moc fajn den, musím říct, ale jsem fakt z něho jako unavená. Docela jsme toho i hodně nachodili, protože přece jenom ten areál je rozlehlý a šli jsme jako trošku i dál do těch obchodů v tom avionu, takže bylo to jako fajn, ale už se těším zítra domů, až tam dodělám všechny věci, potřebuji začít chystat štítky na klubka, dodělat klubka a potřebuju prostě makat na věcech, takže zítra si ještě určitě ukážeme, co jsem tam teda pořídila a jinak to bude asi už potom nějak všechno tak. Tak jste to mohli teda vidět, co jsem si pořídila za šaty, už je mám právě v pračce, hodím je vyprat a dám je potom sušit ven a všechno to potom požehlím. Myslím si, že to byl dobrý kauf, všechny ty šaty stály v průměru někde kolem, myslím, 550 korun, takže taková jako slušná částka a jsou fakt z příjemných materiálů, buď je to bavlna, anebo bavlna s viskozou, což je super za mě, úplně fajn volba. No a já už tady sedím za strojem, každopádně, co budu motat, uvidíte vy až v dalším videu, v dalším vlogu. Já vám moc děkuji, že jste koukali až sem, děkuji vám za to, že jste mi vytvořili krásné členství, je vás tady už 1800. Právě to padlo dneska, tak jsem moc ráda, moc vás děkuju, že jste tady se mnou, budu moc ráda, že mi dáte nějaký palec nahoru, budete mě odebírat nebo tady necháte nějaký komentář a těším se na vás zase příště u dalšího videa, u dalšího nejspíše vlogu. Tak se mějte moc krásně a vidíme se zase brzy. Tak ahoj.